Ahoj, já jsem Mikuláš Josef, jsem zpěvák a producent a koukáte na Close Friends na Refreshu. Jaká byla reakce rodičů, když jsi se rozhodl být hudebníkem? Byla skvělá, ale nebyla úplně tolik lehká. Moje rodiče, já jsem byl vlastně třetí z dětí, který, když tatínek s maminkou vydělali první své peníze, tak mě dali na soukromou školu. A bylo na mě takový tlak, jakože já teda musím jít na tu vejšku, a na ten Oxford a prostě teda jako teďka jedeš. A já jsem přišel za tátou a řekl jsem mu, že nechci jít na vejšku a že chci jít hrát na ulici. Tak jak se asi mohl tvářit, víš co, ale řekl super věc, řekl, ukaž mi, že se tím jsi schopný vydělávat a já budu vždycky úplně OK. Tak jsem vždycky ukázal peníze na stole a vždycky to bylo fajn, takže tak. Co bys kázal svému 15-letému já? Nebo čurák. Skázal bych mu, dělej jenom jednu věc pořádně, a ne 30. Co je tvoje největší guilty pleasure? A teď budu znít jako největší nerd na světě, ale je to, kámo, studio equipment. Prostě vintage mikrofony a speakers a všechny možný, kámo, preampy a vocal chains a všechny tyhle věci. Takže jak je takový ten TikTok. Do you want to know how to please a woman? No. A teď se začnou probírat tím nejvíc nerdovským equipmentem. Tak to jsem přesně já ve studiu, kámo. Máš jako úchylku? Jo. Ale to nevím, jako jestli chcete slyšet, víš co. Samozřejmě každý nějakou má, kámo, ale to je jako secret stuff, tohle to samozřejmě. To nemůžu, jako z gentlemanství prostě a z nějakého taky samozřejmě jako momentu překvapení, tohle to si musím nechat pro sebe. Jako. Za to si utratil nejvíc peněz. Za promo k Boys Don't Cry, to 100%. Hele, určitě jako nejnákladnější věc jsou videoklipy blízky, to 100%. Takže do toho jde nejvíc peněz. A když si zamyslím jako z osobního hlediska, za co utrácím nejvíc peněz, tak každý Vánoce dávám všem členům rodiny takový ten treatment, když do nemocnice, do soukromí a tam tě prohlídnou od hlavy až patě a podívají se, jestli náhodou něco jako s tebou není. Takže to dostáváme jako package tady ode mě a to je takový jako největší vánoční expense můj. A myslím si, že je ten nejlepší. To jako za to rád ty peníze blízky nám. Jaké nejhorší rande jsi zažil? Jako z jednoho jsem fakt utek, kámo, prostě. To jsme se fakt nepotkali, prostě. A tak to občas bývali se, jako jdeš tak na rande, prostě s holčinou přes social, víš co. A fakt nevíš, do čeho se pouštíš. Jako takovou sodu, nebo tak, jak se chovala, prostě, číšníkovi, který tam přišel, který byl kluk stejně starý jako já, víš co. To jsem, jako fakt jsem to jako nedal, prostě. Fakt mi to přišlo divný, přišlo mi to, že tam vůbec nepatřím a že jako s tím člověkem nechci mít nic jako společného. Takže jsem jako, normálně jsem řekl, hele, díky moc, všechno fajn, ale jako ne, prostě necítím to. A normálně jsem šel. A bylo to divný jako prase. Ale tak to prostě bylo. Co nejtrapnějšího se ti kdy stalo? Kámo, když jsem začínal, tak jsem hrál na ulici. A strašně jsem se stydil hrát před lidma. Ale jako tak, že jsem prostě stál a hrál se zavřenýma očima a pak jako tak po pěti songách jsem jako začal šmírovat kolem, jestli tam někdo stojí nebo ne. A když jsem začínal také hrát, tak jsem se strašně jako bál toho, že mě prostě uvidí nějaký můj třeba spolužák, víš co, nebo jako někdo prostě koho znám a bude si o mě něco myslet. Takže co jsem udělal, jsem se sebral. S kámošem jsem měl, kámo, nejdál, co mě to jako napadlo a jeli jsme autem do Norska, tam jsem hrál. A úplně stejný, kámo, nikdo se tam nezastavoval, bylo to prostě strašný, příšerný a najednou otevřu oči a stály tam takové jako dvě jako pěkný holčiny, fakt jako takový jako super prostě. A vidím, že ulicí ze zhora je takovej divnej týpek, prostě už jako periferně jsem se na něj koukal, víš, jako bylo vidět, že je divný. Měl takhle igelitku, neviděl jsem, co v tom je, ale ta igelitka byla plná, kámo, koních prostě exkrementu. Prostě nějaký crazy guy, nějaký, nevím co. A já jsem tam hrál s tím futrálem, kde jsem prostě měl tu českou vlajku a měl jsem tam CDčka a měl jsem tam takový ten nápis, jo, kupte si CD, prostě moje pár drobáků, on přišel kámo a taky to rozhácel, vole, celý po tom futrálu. A tam jsem stál a nějaká paní, vole, taková mamina přišla, víš, a jako nějak si asi jako zželelo mě, vole, a začalo to vyhazovat ven z toho, říkal, ne, ježišmarja, to ne. A tak jsem tam jako stál, samozřejmě ty holky utekly, tě, protože prostě jsem jim nemohli se na to koukat. A normálně jsem říkal, hele, tohle je test prostě, tohle je test. Zašel jsem za roh, tam jsem se jako tak nějak z toho oklepal a řekl jsem si, hele, jako pokud tohle dám, tak jako už to těžší být nemůže prostě.
Takže jsem tak jako se rozdechal na 10 minut, vyházel jsem to z toho, kámo, a šel jsem se tam stopnout znovu normálně. A jel jsem dál a opravdu, kámo, od té doby jako nebylo nic horšího, co mě jako při té zase potkalo. Takže doufám, že tady to skončilo. strašný. Co pro tebe zatím bylo největší životní lekci? Byl moment, kdy jsem se odstěhoval do Vídně. Tenkrát, kdy se mě vzal pod křídlo takový jeden lokální producent a tam jsem dělal. A přišel jsem tam a on řekl, zpíváš na hovno, songy píšeš na hovno, budeš sedět tady na prdeli a budeš dělat songy a budeš mi to posílat a až bude něco, co mě se bude líbit, tak ti zavolám. A já jsem si myslel, že tam jako jedu, že mě bude učit ve studiu něco, víš, nebo tak. A bylo to, kámo, jako, říkám, OK, bylo to jako tvrdý, ale dneska bych jako neměnil nikdy za jako jinou radu, protože mě to donutilo, kámo, tam sedět. A to, že jsem vůbec neměl prachy. Přemýšlel jsem, jestli půjdu makat do McDonaldu, jestli budu dělat part-time, nebo jestli budu dělat celou dobu prostě tohle. A prostě řekl jsem si, OK, jdu all in. A jel jsem takhle tam v nějakém takovém polobytu, polosquatu, prostě za který jsem platil 0 prd. A eventuálně za přesně půl roku se mi ten týpek ozval a řekl, jo, tohle by něco mohlo být a to byl song, se kterým jsem měl na Eurovizi, kámo. Takže všechny tvrdý lekce k něčemu dobrý asi. Co bys dělal, kdybys věděl, že ti zbývá poslední den života? Uf. Vzpomínám si na film Don't Look Up, kde mají všichni jako už vědí, že prostě to přijde a ty záběry z těch klubů, kde tam jako souloží v těch skupinách na těch jako terasách, těch barů a tak dále. Všichni říkají jako to, co jim přijde na mysl. Kámo, já bych to měl asi jako trochu jinak. Nevím, proč jsem ani řekl, že mě tohle z toho přijde na mysl, ale asi bych chtěl strávit kámo se svojí family, se svýma close friends. Dal bychom si dinner a bylo by to v rodinném kruhu, takže tak. Děkuju moc, refresheru, občas to bolelo, ale bylo to super, díky svému týmu, díky za super touchbu, těším se na to, až to vyjde, možná se na to dokonce i podívám a nebudu se tolik stydět, každopádně těšte se na desku, mrkněte na Boys Don't Cry a díky moc, že koukáte, čau.